Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Stronghold Crusader HD Extreme. Dneska nás čeká už 15. mise, doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. 15. mise nese název Divided, budeme bojovat společně s dvouma Richardama proti dvou kalífům a jednomu vazírovi. My se nacházíme tady, borci jsou potom tady. Tady vidím nějaký kasárny, ty asi nebudou naše úplně. Máme 6000 goldů, borci mají 12000 goldů. OK, a vypadá to no? No jako uvidíme no. Každopádně ale co, kdybychom si dali takovou challenge, aby jsme to trošku obměnili, ať ty videa nejsou furt stejný, tak bychom mohli dělat vojáky jenom, který dělají tady ty Richardové. Takže můžeme dělat jenom lučišníky, ty kuše nemají. Potom templáře, halapartníky a to je tak nějak jako všechno a inženýry jako. OK, ale zkusíme, jdem na to. Tak. Hele, tady bychom se mohli úplně uzavřít. Takže postavíme, vole, kamenolomy. Hned ze začátku. Já vím. Nechte mě chvilku bejt. Tak, tržiště. Nade mnou asi žádný průchod nebyl. Ne, tady jsou skály. OK. Tak, takhle. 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 Jak to je tady s těma kasárnama? Jedna, ty ve, kdybychom aspoň nějakou zničili, by mohlo být jako fajn. Kluci asi chodí rychlejš, vole, než ty mečaři. Aspoň nějakou... No, tak to ne, úplně, vole, teda. To se mi asi úplně nepodaří, vole. Dáme tam asi jenom tyhle. Jednu dáme teda sem a jednu bych dal teda sem. Takhle. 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 Lučišníky teda jenom. Tak na této straně bych se možná zavřel už. Když vidím, kolik je tam paličů, vole, to by se mi hrozně blbě zvládalo. Takhle. A teď asi takhle dolů. Nebo můžu si to propojit s ním ideálně? Ten hrad? Můžu, hele. Nemá tady, má tady vzadu díru, tak to taky dozdím. O tom hned, jak to bude možný. Abych mu to tady nějak nekundil, tak tady dáme tu. Tady bychom měli být zavřen. Ještě dáme další lučišníky. Tak, teď nejsme uzavřen teda vůbec z téhle strany. O, to jich je až moc, počkej. 31, 23, můžeme sem poslat nějaký halapartníky. Dáme si asi peníze. Ať se ještě doopevníme trošku víc tady. Tak, chtěli jste po mně velký hrady, dělám velký hrady, kluci. Doufám, že tu není díra, vole. Když vidím, kolik toho sem běží. Tady bych to měl takhle teda nějak dodělat, vole, jako. Tak to uděláme ho tady, takhle. Asi by to mělo být zavřen. Snad. Tady bych mu to mohl, ne, předělat, vole. Tak nějak obejděte to takhle, vole, dovnitř. Já tady to potřebuji mít zavřen. Byl bych průser, kdybych to neměl. Tady už asi začíná nějaký problémy, další lučišníky. Tak. Tady musí být druhá věž. Okamžitě. To vidím jako průser. Hodí nějak moc borců tady. Druhá věžanda. Ještě bych k ním asi měl poslat ty. Potom inženýry se štítnicema. Tak.
No je to těžší, vole. Takhle bych udělal kuše a byl bych asi v klidu, vole. Nemám wood, ale nevadí zatím. Zatím to tady kryju furt dobře. Zatím furt stíhám. Tak. Prostě udělám, vole, tolik luku, že nebudou mít šanci, vole. To tady nějak přestřílet. Zavřem se i na téhle straně, teď bychom na to měli mít už prostředky. Takhle. Tady jsme zavřen stopro. Teď mezi věžema. Nevím, jak to bude vypadat, to pak nějak upravím. Tak a takhle hezký borcovi. Tak tohle postavíme takhle. No to už jsem tam měl mít, vole, ty štítnice. Nevadí, uděláme. Tady to ještě nějak neníčí, ne, tady je to zatím v pohodě. Ty kr... Jo, to bylo ale asi od Richarda. To je fajn. Tak, tady nějak, tyve, tady nějaká armáda asi, ne, dobrý. Tam dělají i templáře, ty krávo, tak počkej, tak tohle ale musím trošku do toho nahumbukovat nějaký sody, že to pak nám bude těma hlučišníkama trvat sakra dlouho. Proč tady je to debilní stavět, vole, co tam je špatně? Je nic, vole, no. Tak. Jo, tyve, ty si stavíš nějaký dvojitý hradby, já jsem ti to posral. To se omlouvám, to já jsem nevěděl, že jedeš nějaký takovýhle bomby. Tak já ti tady udělám, vole, jednu bránu a tady udělám takhle v rohu druhou. Ono to bude vypadat, vole, esteticky docela dobře. No, tak nevypadá, ale dobrý. Představoval jsem si to lepší, teda. Takhle. Tady to zavřem. Pokud možno. Tady. Tady. Co tady vzadu, nějaká díra? Tady by to mělo být zavřen, OK. Tady zatím pohoda. Další luky. Takhle. Takhle, takhle, takhle. 41 lučišníků, běžte. Tam je ten, vole, ten palič skurvený. Tady by to mělo jít. Dobrý. Tady nevím, tady už mi to nejde, škoda. Tam asi to holši nedostavím, tenhle ten kousek, nějakýho důvodu. No, ta, ale tohle není náš, jejich jako náš templář. Takže možná kvůli tomu. Potřebuji udělat už ty inženýry. A myslím si jídlo, že bude už docházet. Jo, aha, ono už dávno došlo. Nevadí. Nevadí, nevadí. Tak, tohle jste mi radili, plus 4 mám, takže já teď můžu dělat takhle. Jsem na, já to teď ale vyboostím rychle, ať mi to aspoň skočí přes pade. Ty krávo, tady jsou ty... A jsou aspoň hezky u sebe. To je hezký. Když začnou dělat něco extrémního, tak já to do nich takhle našutím a... Bude to fajn, on už nemá prachy, nemá. Aha. A je to kvůli tomu, že on sem nemá bránu, nebo... No on sem asi nemá bránu, protože tohle jsou jeho. Jak to poskládat teda? Můžu já mu tady postavit bránu? Nebo takhle nejde, v jeho hradbách to asi nejde. Tak počkej, tak já mu tady postavím schody. Tady mu postavím taky schody a oni můžou chodit přes schody, ne? Počkej, ale ještě by museli mít teda přístup na tyhle hradby. A na tyhle hradby. Teď by teoreticky měl možnost si chodit těžit železo.
Je to tak. Tak. Víc lučišníků. Jo. Chápu, nemám tam udělat schody, vole. To je chyba. Tak, tady by proběhnout nikde neměl. Jako nejsme na tom dobře, hoši. Vám chci říct. Tyve, tady už vyšli další. No, tahle hra bude asi hodně na mě. Musím udělat nějaký templáře už. Tak jděte třeba na tuhle věž, kluci. Tak. Čili tohle už je tady dlouho. Díky. Já bych to měl vyrábět, to by vyšlo líp. Tak. Už to zase spí, už zase ty vojáky neposílá. Tady toho musíme, tohle je nejtěžší oddíl, vole, asi tady. Ten musíme vylupat co nejvíc, ale jako tyhle tady 100 luků, ne? Tak jako ještě, aby to nedali. Tak, tady to hoří, což to je jedno. Tohle není dobrý teď zase už. Tyhle hoši. Já musím rozjet zase nějakou extra ještě výrobu. Já jsem si myslel, že to rozjedu takhle. A že to bude fungovat. Tyve, musím říct, že to nějak nefunguje. Třeba mám ještě nějakou extrémní výrobu. Tak, co tady? Tady nějaké ještě jaký volné místa jsou. Takhle. Já vím. No, nějaký vole ještě eko tady teda přidáme. 100 pro. Tak. Tady jako pár lučišníků je. Jde o to, jak se s tím borec popere. Oni budou chtít jít sem na tu hradbu, vole. Teď ale kvůli tomu. Tady on asi má postavenou velkou bránu, že jo? Kdybych já jí tady plesk. Což bych mohl. Tak, další doly. Když netěží borci, musím těžit aspoň já. Aspoň nějaký, pojď. Chtěl jsem udělat už hezký hrát a nějak se mi to zatím úplně nedaří, vole. Tím je to hodně, vole, tak jako chaotický, ale fakt hodně. Ne, počkej, tak ty halapartníci, vidíte strážit sem k těm schodům. Ty schody si musíme pokrejt. Tak. Tady dodělám ty cimbuří, ať je ta hradba přece jenom dokončená. Ale už můžu, tak já předtím, jo, předtím tady šel vlastně ten templář. Tak. Jde to tady dělat příkop. Což je fajn. Ale udělám si nějaký paliče na to kopání, mě je trošku líto posílat halapartníky na kopání. Takže já to... Necháme tady asi jenom jednu věž, tahle to vypadá, je to zvládá. Kle. Já jsem dřív musel mít ten vodní příkop vypimpený, pak jsem zjistil, že to je docela hezkýho i udělat jako na random, že to docela hezky působí. Tak. Neboj se, hochu. Všechno bude dobrý zas. Teď to uděláme silnější. Pro jistotu. To není tak... Takhle. Tak, to by bylo fajn. Teď, templářskou jízdu můžeme dělat, tak já si ji tady radši dám. Not
takhle. I když mám trošku prachy. Tak trochu... obnovíme jídlo. Ty vole. Ostrý vole. Tady to halapartníci krejou. Jsem tam chtěl postavit tu bránu, vole. Už vím, co jsem chtěl udělat. Čišníci fajtí o 106. Tohle udělám teď, nebo pak na to zapomenu. Tak. Ta strana reálně není tak hrozná. On má ještě díru táhle. Sem postavím věž. A sem sedne. A sem sedne ta věž. Ještě další. Vyklepat. Jsou další luky. A mám goldy. Strašte. Jdu ostrou armádu. To hodně chaotický, vím, že bych měl dělat jiný rozhodnutí a tak, ale... A OK. Do ní chlapci, agresivka. Jdu, že jdou i koně. To je trochu nepříjemné pro ty lučišníky. Pak musím dát nějaký ty štítnice, až bude trošku čas. Tak. Dám ještě 25 luků sem. Ty krávo, on tu má díru. Jo, tohle jsou enemy rytíři. To prdel, já jsem si to všim pozdě. Tak toho úplně nevím, jestli pokryju. Ten chcípne, no. Tak tady vznikne díra, s tím musíme pracovat. Ještě na tom dobře, jedu. Vyjíždím, vole, se svojí armádou. Jezdci blaničtí, vole, do toho jdou. Víte je. Ten lord furt je na tom docela dobře, jestli se mu to tam nějak nenahromadí, tak to přežije. Vy, hoši, zkuste toho tady. Musíme tady trošku toho... náporu, tady jsou ti k ničemu ty vojáci, vole. To je démon. Jeď, ser na ně, jeď. Pojď, bourej. Super. Trošku zpátky. Ty ven, nestih jsem to zavřít. To je špatný. Zkusím zničit tuhle. Ne, ty uteč, odsaď. Tudle. Tady musíme, vole, trošku nápor dát dopryč. Co tady? Tady furt je díra, to tak jako jo, no, OK. Tudle tu, pojď. Pojď, bourej.
Tyhle, ten teď asi chcípne, ale... Vybíte je. Ten teď asi padne, borec. Proti tomu já tam už nic... neudělám. Mě na to musí být připraven s nějakou odpovědí. Takže... teď takhle. Teď je mrtvej. Takže... vy skončíte na zemi, takže přeběhněte na naše hradby. Je mrtvej. Bohužel. Tu moc nepřátel, vybíte je. Bíte je, jsme na to ready. Jděte do toho. Takhle. Měl jsem něco zničit dřív. Jsem si nevšiml, že mají takový problémy, kluci, teď si musím nějaký kamen nechat. Tak. Tady to teď potřebujeme udržet a zavřít hlavně. Tady nevím, proč mi to nepůjde zavřít. Tady by mi normálně mělo jít teď stavět. To build. Teď najednou už tady jako nemůžu. Počkej vole, tady jde vole občas nějaká, takhle to jde. Jsem mi zazděl vole trošku venku, když na to teď tak koukám teda. Jde domů. Je to těžší bez těch kuší, vole. Kušema, vole, už bych to měl. Sem. Si doufám, že nepadne i ten druhej, teda. Počkej, ale tyhle. Ty se sem probijou. Jděte do toho, jdu se venku. Zkuste to. 2, 3, 1, lučišník, ten nic. Tady co? Tady je furt jako díra, ale zvládáme. Tady je to furt fajn. Tohle jsem si schválně šetřil, já to chtěl nechat nahoru na tu kasárnu. Teď tomu takhle můžu trochu ulevit. Tomu náporu. Tak. Tyve, nejsou prachy, jo. Co jídlo? Ještě nějaký mám, dobrý. Tak, nějaký šermíře. Dobrý, oni akorát vyšli. Ty hned zrušit. No, vyšli, ale furt je tam hrozně moc. To zvládnete snad. Tak. Měl bych to vyrábět, vím, ale... nějak nestíhám teď, vole, úplně pracovat s penězma. Jděte sem. Mám jich furt přes kilo jich je tu, dobrý. Jsou naraněn. Myslím, že by to mohli zvládnout. Teď až tam střelím, do té doby tam tak oni dojdou, tak umře hrozně moc těch mužů. Tyhle jsou relativně zdraví, ty jsou nepoužitý, takže... to by bylo fajn a pak bychom začali, jako nedělám dobrý rozhodnutí tady v té hře, ale pak můžeme začít operovat na té druhé frontě. A já si myslím, že ta šance tu je. Hele, Songa konečně, kterou mám rád, vole, dlouho jsem mě slyšel. Tak už mi zase skončila, vole, jdi do prdele. Dobrý.
Dobrý, jestli dokážeme zničit tuhle kasárnu, tak je to naše. Tadle ta část mapy. To by byla naše, tadle ta část. Což by bylo moc fajn, je to tam. Tak, kluci, hele. Jděte domů, jestli už jste vybili teda. Jděte tudy normálně zase, děkuju. Tak, teď musíme začít něco dělat tady s tou stranou. Tak. Jo, rozumím, co se děje. Já jsem to měl furt na max, nebo to bylo otočit na druhou stranu? Jestli jo, tak se omlouvám. To jsem se nějak misklik. Tak. The royal standard is in grave peril. You must fly to my aid. Takhle. Instructions. Tady to naši zatím zvládají v pohodě. Oni šli stejně jinudy. Já jsem vám dal povel sem, nebo jsem to nedával? Pane bože. Ach jo, ne, když hrají s jelitama, vole, to je těžký, no. 68 nám na obranu asi zatím bude stačit. Zase jdou klusí, jo. Mám našetří, no. Tak se o ně rychle postaráme. Tak. Docela by bylo výhodné mu zničit ty železa, když mu stejně nefungují a postavit si svoje, ale já chci, aby tak nějak taky třeba fungoval. Takže mu to nechci plně kazit. Můžeme postavit eko i tady venku. Čistě teoreticky. No. Ale já tady ten vodní příkop hoši dělat nebudu. Byl by hezký, ale já ho pak nemůžu udělat tady k tomu kamení, vole, tak já se na něj vyseru. Že to vypnu, nebo můžu ho tady, no, tak ještě nějak takhle. Můžu, no, nemůžu to zavřít úplně celý, koukám, vole. Jo, tady už to stejně nezavřu, takže pak mi budou chodit sem a to já zase nechci. Takže příkop rušíme. Rušíme i toto, necháme toho dneska bez příkopu. Tak, tady by nám mohlo odsaď chodit nějaký jídlo, ale... Nějaká pšenice, kdyby tady kluci ubránili. Tak vole, pšenice, jaký dobrý příděl jídla. Zkusíme, uvidíme. Kasárny už tu nejsou, takže na nás bude chodit jenom to, co pošle kalíf. Ten by na nás nemusel posílat tak hrozný věci. Padla brána? Ty píčo. To nevěděl, že je takhle drsnej borec. A jděte sem, zase mi nějaký z té věže, to je jedno. Tak. Já jsem ještě furt nedal, vole, ty inženýry do těch mašin, že jo. Jsou tam úplně k ničemu. Tak už s těma kušema by to bylo jednoduše, já si to chci zkusit udělat trošku. Ještě, já jsem si říkal, proč nepadají, vole, ty. On tam staví tuhle věž, tak jestli tam teď bude místo, tak já ji tam postavím taky. Takhle, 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 to je fajn. Opravíme hradby, chlapci. Že to jsou nízký, viď, hradby tohle. Nebo ne, jo. Dobrý. Tak já si to tady taky opravím. Někdo na mě ťuká, hoši, sorry, musím končit. Tak jo, jsem tady, návštěva vyřízená. Nevím úplně, kde jsme skončili a co jsem chtěl dělat, ale... Jdeme do toho. Tady to defendíme, což je OK. Tak, teď by to chtělo teda udělat velkou armádu a vyslat vojáky zničit tyhle ty tři kasárny. OK.
Tak. Tenhle stream je dobrý, ten se nemusí skoro ani stříhat, tady se furt něco děje, tyjo. Furt na vás chodí útoky. Tak, ještě na bránu. Tak, teď to tady mají zavřen, což je fajn. Uděláme velkou armádu těle, těch je dobrý, jak jsme si to udělali těžší teď, baví mě to. Vy jste to teda ještě nikdo nepsal. Ať to nedělám furt takový jako monotónní, ale... Sama od sebe mě napadlo, že to není už úplně ono, dělá furt to stejný, už mě to, nebo bavilo mě to, ale jestli si rozumíme, tak chápete, co tím myslím, už to pro mě jaký bylo takový. Dáme sem takhle, ale je to tady hezký, studny, dáme sem nějaký travičky, teď se nám hodí udělat i ty hroby, protože přidávají ten damage těm borcům, takže tady vysázíme nahoře, uděláme tady takový... Tady bude prostě hrob vojáků, co padli, vole, takový pomátní roh. Taky to není úplně nějaký jako extra hrát, ale... Můžeme sem dát prapory. Tak. To tady vypadá honosně trošku. Tahle věž vlastně není moje, tahle ta brána ne je moje, Tak, můžu začít dělat nějaký trochu to jídlo. Teda když na to koukám, oni budou chodit hodně pomálu. A když postavíme třeba jenom... Nevím, takhle 5 pekařů, tak si myslím, že by to mohli zvládat. Teď to ještě koupím, to jídlo. Tak. Nejsou lidi. Rozumím. Tady ten kamenolom nemá krávu, viď? Asi. Nebo jsem mu tam dal jenom jednu, nevím. Takhle. Tady ještě taky se možná najde někde nějaký místo, kam můžu něco dát. Kamenolomy by mohly mít taky víc. Krav, vidím, jak jsou plný ty stavy. Tak, další to. Teď jsme na tom jak tady. Plus 9, kdybych jídlo trošku stáhnul, budu mít kolik? Plus 5, a tak já ho můžu stáhnout ještě jednou. A mám nulu, tak takhle by to možná mohlo být. Občas nevím, jestli nebude nějaký problém třeba, ale zatím dobrý. Tak. A tohle jsou všechny věci, které kdybych udělal dřív, tak se hovno stane, jako trvá mi to vždycky dlouho, než se všechno jako uklidní a já se do toho nějak jako dostanu. Tak mi to trvá delší dobu. Ještě dáme jedno zlato. Ještě ať ty vojáky rychle, můžu je vyrábět, ale mi zase už teď líto stavět produkční budovy. Já si myslím, že už za stolik vojáků jako potřeba nebudu, i když jako mohl bych tady udělat, nebo někde produkci dole. Jako mohl bych, no, ale tak si to zrychlíme. A něco takového můžeme vymyslet, jo. Vidím, že mám 99. Už to, no tak takhle to nepůjde, tak to uděláme takhle. Tak. Takhle, koupíme dřevo. Ještě zase prachy. Vím, že tady jsem měl udělat průchod, no, ten jsem měl. Tak já udělám takhle ho. Uvoráme jednoho pekaře. Tak a tady. 1, 2, 3, 4. Hold budou chodit větší dálku, ale to mě jakoby nevadí. Jo, to neřeším. Takhle. Zatím necháme takhle, tady uděláme průchod a uděláme tady 1, 2, 3, 4, tak nic. Takhle, jsem si ještě vzal málo toho dřeva. Tak, jsem prodal to železo jim, to jsem neudělal úplně chytře.
Tak a tady s tím druhým. Takhle asi. Tady můžu udělat teoreticky jedno, nemůžu zas, OK. Tak. Jedna. A jedna. Měla by mi tam vzniknout mezera. Teď prodám tohle. No, já jsem za to mohl udělat vojáky, nevadí. Zbourám. A ať nemusí lítat po celém hradě. Tyhle, nevím, jak to sem narvu. Jsem si myslel, že se mi to sem vyjde hezky. Tak ji tam nechám takhle jednu. Ono to půjde. Tak, co tady? Nějaký útok? Bych nějak zvládal situaci. To zautočí docela monstrózně teď, já tady na to jsem teda jako připravený, ale... Jeden katapult mě tu fakt sere, oba zničím. Tak. Halapartníků už tady má málo. Což je nepříjemný, pošlu tam tyhle ty mečaře. Pro jistotu. Tak. Ale tady, vole, hoši, je to asi, je to zbytečný, vole, to já vím, ale takhle prostě je to tady prázdný. Jsme křesťanská země, vole. Tady prostě musí být, vole, vidět to křesťanství u nás. No, i když ohrožu, že tyhle ty chodí delší dobu, to je jedno, ale prostě, ať tady nemáme, vole, jako vidle prázdno. Jídlo zatím stačí, máme docela rozmouky, takže můžeme přidělat třeba si myslím ještě dva pekaře. Ty dáme takhle sem nahoru, aspoň vyplníme nějaký místo nahoře. Tak. Další domy. Jo, království nebeské se nám docela rozrostlo. Není úplně nic hrozno, už jdou další, jo. OK. Tak. A to občas takhle i koupím. Jsem se, že tam nechám takový hezký čtvereček, že mi kolem tý... Že mi kolem tý kasárny vždycky jako zbyde místo, s plecem se, tak příště snad. Jsem si myslel, že by to mohlo vypadat docela hezky. Tohle bude jako hrobníkovo dům, jo. Tak. Já si myslím, že když jich budu mít 100, tak tam v pohodě dojdou nahoru. Pro ty... Dalších 38. Běžte tam. A jim zapnu agresi. A do borců jdou na sílu. Super, hele. Aha. Prodám takhle malinko. Jo, sorry, já jsem trošku si špatně spočet prachy. Teď jsem ho prodal všechno, já jsem zvyklý ho prodávat, vole. Tak od chvilku borci budou stát, no. Tak je to zase něco trošku jiného hezký, vole. Pohádle challengečka, vole. Další 33. Jděte tam. A teď mi zautočíme, vole. Tyhle ty dvě půjdou dolů. Mám připraven, vole, tohle schválně si to šetřím. Já to do nich našiju takhle. Dokáže co hezky u sebe. Tak. Kolik budu mít kilo? 119, to by mělo stačit, vole. Tak vyražte je, chlapci. Plus 6 máme, abych mohl ještě nějaký daně i.
No, když mám plus 6, vole, tak můžu tohle. Ale, hoši. A jo, nemáme na to prachy, vole. To zase takhle machro a nemůžu, já myslím, že jsem další, vole. Už mi to sice asi nic nedělá. Ale prostě, vole, musíme to tady nějak za to. Je tady hrozně prázdný dír. A jděte, pojďte, pojďte. Vole, jak je vyháníme, vole. Oni předávají, jako neutíkají, ale vypadá to tak. Tyhle učešníci toho moc, tyhle ty teda kluci toho moc nevydrží. Nebo to jsou teprve tyhle. Ne, tak tyhle už jsou asi nový. OK, se zkusíme tam prostě probít. Tak, ty už zvládnete. A jdeme sem, chlapci, jo. Si to zpomalím. Abych stíhal nějaký rozhodnutí. A je pár mužů půjde přes oheň, ale nechám to tak. Ty vole, všechno jo. Takhle, tak tohle uděláme teda takhle. Tím pádem máme plus 11, tím pádem můžu dát 8. Ty vole, ajajajaj. Jsem si měl všimnout dřív, že jsou tady jakovýhle problémy. Dobrý, tyhle jsou nahitovan. Dobrý, teď už to tady doprobiju. To je dole, teď musíme zničit tu nahoře. Pak už tam se bude easy. Docela dost. Tak templářů tam jde docela dost, tady si myslím, že jich určitě přesto není. Vás podpořím trošku, ať mají míň. Pojďte chlapci. To je řežba pořádná, už je středověká, pěkně templáři versus templáři, což se moc nestávalo, ale... Hezky, víte je. Tohle je hlavní cíl. Pak už nepřijdou. Tady jim to můžu zavřít, jestli to stihnu. Hop. Hop. Teď tady, tohle to by zase měla být malá hradba. Hop. Hop. Tady to mám taky nějaký jaký pokosen. Můžete jít klidně nahoru. Tady stojíte jak elita, tak vy teď jdete tady na ty. Ale vzal bych to radši spodem. Tak, tady to v pohodě zvládáme na téhle straně. Jako nám jde hezky. Hezky nám to vyšlo, já nějaký koupím. Jako je to s těma lukama fakt těžší, tyjo. Jenom prostě, když byste měl tolik kuší, tak se nemusím starat vůbec o nic. Ty lučišníci jsou fakt přece jenom trošku složitější. 52. Jo, zase nemám goldy, aha. Tak to je nepříjemné, ovšem. Takhle, ještě malinko koupím. Takhle, takhle, máme na 10. Tak. Takhle dva. Ty dvě armády spojíme. Tak. Vy máte jasný úkol užít sem. Jděte a jdem do nich. Tady ty, jsou u sebe, tak je trošku lupnem. Tyhle ty nechci, aby k vám došli. Ty vás budou šikanovat, vole. Pojď, pojď, pojď. A lapartníky můžu poslat k borcovi. Tam má víc kluků, nebo jedám k lordovi, to bude jako lordovou osobní stráž taková. Tyhle ty vyměníme. Tak.
Tak, jděte, jděte. Ty paliči jsou na hovno, ty vrhači. Tak. Jak je v Total Warech vrhač nafty. Tak, takhle. We stand ready. Pojď, pojď, pojď. To zase pokryju. Tak a hned možná půjdu na tohodle. Já myslím, že to má díru, ale je tady voda. O, paliči zrovna nemají úplně moc šancí, vole, proti ním. Tak. Jo, ale dobrá mysl, ale tady mě bavila. Jsme na takovým fakt hezkým místě. Bázi máme docela pěknou, docela hrádek takový v pohodě. Tak. Ještě tohodle sejmout a pak se tam můžeme dostat. Ještě počkejte, vole, sejdeme se s tou druhou armádou. Takhle. Zrychlíme. To potřebuji zbavit těle těch sráčů. Tak. Oni to zapálí stejně, jako jo. Je na dvojku. A vy kluci z jedničky jděte pryč. Tyhle ty možná trošku obětujem. Čišníky sejmem. Jděte, už je tam díra. Tak. Tak. No nakonec, když jsem je chtěl obětovat, tak přežili. To je pěkný. No, jsem to našel blbě. Jo, jo, a pak to něco na verbu, nebojte. Tak pojď, ono to křupne teď. Oni rupli i ty věže rovnou. Tak. Dobrý. A možná bychom ho měli vyřídit, nic by teď zapálit nic nemělo. On má 15 litrů, hajzel, ale on nemá bránu tenhle. Nevím, co udělal teda, ale tak proto asi nedojdem pro vazíra. Tak jděte, hoši. Pecka. Vazírku, jdeme si pro tebe. No, aby si s tím počítal, že tvoje hodina se přiblížila. Hoši, dneska ne. To bylo docela ale jako fakt krutý. Já jsem zrovna takový, že dřív jsem byl, teď už teda, teď jsem taky, vole, ale ne tolik. Dřív jsem byl docela hodně silný. Takže já se prostě, a nesnil se jako postiženým, starým lidem prostě, nebo nějakým tlustým, prostě ničemu takovému jako vůbec to neřeším, jo, tohle. A včera jsem byl u doktora s tím kašlem, jak jsem nachcípaný. A tam byla nějaká stará paní a vyšla se svým manželem, já toho manžela tak nějak znám, protože on byl taky rybář. Teď už nechytá, protože on už je hodně starý. No ale říkala, já vyjdu ven a ona mu říká, ta paní, nebo ona oni vyšli ven a já tam sedím v čekárně a ta paní říká, no jo dětku, ty už tady dlouho nebudeš, tvůj čas se přiblížil, už máš hrozně malý tlak, ty za chvilku půjdeš. Mu řekla, vole, já jako chápu, že to ty starý lidi asi berou jinak, ale já jsem ti říkal úplně, no tak paní, tak to je jako hodně krutý. On teda ten pán už je fakt jako nemocný, má asi nějakého Alzheimera, jako zkrátka už vypadal jako nepřítomně, možná ani neví, že to řekla ta paní. A říkal jsem si, no, tak paní, vy jste docela drsná, jako. To fakt jsem si říkal, ty králo, já bych v životě neřekl nikomu. Tak, borec taky padlej. Tak, jdem sem.
Zase. Druhá skupina. První skupina ještě zůstane trošku dál, i když teď schytává hodně velký damage. Hodně velký damage schytávám. A oni ty templáři jsou hodně OP, takže by možná mohli i vydržet. A hezky. Už přišel Dehet, já jsem si říkal, kdy přijde. Ještě ideálně, kdybyste se dostali dál. Tady před tou bránou bych to potřeba vyžehnout. Zkusíme. Musíme co udělat, když tam pošlem víc mužů. Oj. Musíme rozdělit, kluky. Já jsem to myslel, vole, ten klik do prdele. Já nedobiju nic. Zatím to tak vypadá teda. Jsem tady měl připravený teď těma lučišníkama, říkám si, zkusím rovnou. Či vyříte tu balistu, vole, ta mě tady sere. Tady můžou padnout nějaký lučišníci. Dobrý, ten se k ní dostane. Dobrý. Pojďte, vole. Jednu tu část už budeme mít překonanou za chvíli. Lučišníci už jim ubývají. Lučišník nám nedává takový damage, hoši. Ale je to hodně nevyvážený, jako když si vezmete damage kuše versus luky, tak ty luky fakt jako nic nedělají. Když si vezmete, jakou dobu už od nás kusí, to mi ještě hrozně mužů uhořelo a já pod jich mám jakoby skoro stejně. Takže jako to je jako nevyvážen dost. Tady ten mě tady sere, protože ten po mně hází oheň, vole. Serem na něj, vole. On už se probije, moši. Co, abyste se pohli už. Zkusíme, uvidíme. Jdeme v krásném oddílu. Procházíme skrz oheň, hoši, nic nám to nedělá, naše brnění jsou silná. Do nich. Dobrý, už jdem. Se probijem. Tyve, jídlo už nám došlo, jak není sípka, jak není místo na to. Máme na plus, ať končíme aspoň v zelených číslech, když tak. Už je dole. Já v těch zelených číslech končím. Jo, jsme tam. Dobrý. Pohoda, hele, dobrá mise. Super, kolik jsme toho zabili? 5333 zabito, no, to je dost a... Richard, vole, 1100, hezký kill, 99 ztraceno, 55 953 jídla, 4000 kamene, 1000 železa, 241 vyrobených věcí a paráda. Tak jo, a já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se zase příště, to je zatím, čau.